Hezký den dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody, ale v Security Castu. FBI zmařila minulý týden plány 27-letého Rusa Egora Igoreviče Kryučkova, který chtěl uplatit zaměstnance Tesly, tedy konkrétně její pobočky Tesla Sparks, což je továrna v Nevadě, a přesvědčit ho, aby umístil do firemní sítě Malware. Ten úplatek měl být ve výši asi jednoho milionu dolarů. Kryučkov se zaměstnanci svěřil, že ta jeho skupina má za sebou už dva podobné úspěšné útoky. No a plán byl takový, že jeho skupina zahájí DDoS útok na společnost Tesla, který měl sloužit pouze jako kouřová clona, a zaměstnanec mezi tím vypustí do e, sítě společnosti Malware. Přes ten Malware se měla skupina následně zmocnit nějakých citlivých dokumentů a souborů společnosti Tesla a pod výhruškou jejich zveřejnění jednat o. Výkupném. Zaměstnanec Tesly ale nakonec ohlásil tu nabídku svému zaměstnavateli a spolupracoval s FBI, a dokonce se mu podařilo tajně zaznamenat ten průběh setkání a nabídku samotnou. Kryučkov byl zatčen 22. srpna 2020 v Los Angeles, poté, kdy dostal telefonát od agenta FBI a pokusil se opustit zemi. CEO společnosti Tesla Elon Musk ve čtvrtek na Twitteru potvrdil, že se opravdu ruský státní příslušník pokoušel najmout. Zaměstnance právě společnosti Tesla. Kryučkov byl obviněn ze spiknutí úmyslně způsobit poškození chráněného počítače a čelí odnětí svobody až 5 let a pokutě ve výši 250 000 dolarů. No a přesuneme se na Nový Zéland. Novozélandská burza byla totiž několik dní za sebou kvůli kybernetickému útoku offline. Podle oficiálních zpráv byla v úterý, ve středu, ve čtvrtek a dokonce i v pátek zasažena cíleným DDoS útokem z zahraničí. Poprvé útok ovlivnil připojení k síti a zastavil obchodování na peněžních trzích v úterý těsně před 16. hodinou místního času. Tento útok přišel po organizace CERT NZ, která v listopadu minulého roku už upozorňovala na to, že se množí výhrušky finančním subjektům právě DDoS útokem, pokud útočníkům nezaplatí ta společnost výkupné. A právě CERT NZ tento útok a výhrušky připsal známé ruské skupině Fancy Bear. Bylo to ale vůbec poprvé, co se na Novém Zélandu ty jejich výhrušky proměnily v realitu. Zatímco výpadků novozélandské burzy si u nás všimnul asi málo kdo, trošičku jiné to mohlo být u výpadku jednoho z autonomních systémů provozovaných společností CenturyLink. Tahle ta společnost mimo jiné obsluhuje poměrně velké IP rozsahy, v rámci níž běží spousta serverů cdn nebo jiných služeb, které používá velké procento nadnárodních korporací, mimo jiné je tam spousta IP adres, které používají produkty jako Cloudflare nebo Imperva. A v průběhu neděle, zřejmě v důsledku chybné konfigurace BGP, přestal být jeden z těch autonomních systémů této organizace ohlašovaný správně a mnoho z těch systémů přestalo být na několik hodin dostupných. Čili pokud jste zaznamenali v průběhu neděle nějaký výpadek služby, kterou používáte, na vině zřejmě nebyl žádný kybernetický útok, ale právě chybná konfigurace BGP což je konec konců v poslední době poměrně časté. Pokud sledujete Security Cast častěji, můžete si vzpomenout, že výpadky služeb jsme zmiňovali už minule. Bylo to ale v souvislosti s TLS certifikáty. K tomuhle tématu stojí za zmínku jedna drobná připomínka a totiž, že od 1. září, čili od úterka tohoto týdne, budou za důvěryhodné považovány pouze certifikáty s maximální platností 13 měsíců, respektive 397 dnů. Pokud tedy plánujete v dohledné době generovat v rámci interních certifikačních autorit nové certifikáty nebo pořizovat od externích certifikačních autorit nějaké certifikáty důvěryhodné, držte to na paměti, jinak by na mnoha platformách nemuseli být například vaše webové servery korektně dostupné. To poslední, čím se s vámi dnes rozloučíme, je krátké doporučení směrem k těm techničtěji orientovaným z vás a týká se online analytických sandboxů pro malware. V průběhu posledního víkendu jsem měl pár hodin volna, tak jsem ji věnoval tomu, že jsem updateoval seznam volně dostupných sandboxů pro analýzu škodlivého kódu. Čili pokud pracujete v rámci nějakého bezpečnostního týmu, pozici, která po vás vyžaduje, abyste používali tyhle sandboxy, nebo je používáte v rámci své vlastní osobní praxe. Doporučení, podívejte se na tenhle ten seznam, myslím si, že v něm můžete najít spoustu zajímavého a může vás to obohatit v tom, jaké další možnosti jsou pro analýzu různých souborů a různých typů Potenciálně škodlivého kódu. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a doufáme, že se k nám připojíte i příště. Naslyšenou.